Ahoj, já jsem Kája. Čau, a já ti dneska vyčistím zoubky, jo? Tak jo, tak se pojď posadit. Tak Kája, já jsem poprvé na zubní hygieně. Co mě bude čekat? Vůbec se nemusíš bát. Vyčistíme zoubky, krásně. Nabarvím tě je na fialovou. My jsme si ukázali, kde máš hodně plaku. Pak to vyčistíme. A na závěr ti ukážu, jak správně si máš ty zoubky čistit. Tak první si tady vypláchneš. To je něco, abych jakože měla otevřený. No jasně, já tam pořádně viděla, mám to krásně vyčistit, víš? Těšíš se? To je zajímavý. Obtrgit, rozvírač pusy, aby pacientovi to bylo příjemný a pro hygienickou je to taky super. Docátko znáš. Pak máme pinzetu. Máme jakouhle sondu. Ukaž prst. A prst takhle vidíš? Mhm. Bolí to? No, tak vidíš, říkáš, že to nebude bolet tady. A tady, že pusinku. Teď vyšetřujeme, jestli je tam nějaký plak, jestli tam máš nějaký špatně vyčištěný místečka a jestli to náhodou nekrvácí. Tak, a teď ti nabarvíme zoubky na fialovo, jo? Tohle máme fialovou vodičku. Tak, aby jsme to poznali, tak to musíme odprchovat, jo? Tady si sem. To je tapka. Tady tady tvoje sliny, jo? Tady nic nedělá. A tady vemu vodu. OK, hele. A odprchuju to, jo? Tak, teď se nám to hezky obarvilo. Vem si zrcátko. Tak vidíš? To, co se nám obarvilo, to je všechno plak. To je všechno, co by tam nemělo být. Hm. Vidíš to? Mm-hmm. Jak jednoduše to jde dolů? Mm-hmm. To by si i kartáčkem dostala dolů sama. Takže to teď vyčistíme a na konci si ukážeme, jak čistit, aby si tam tyhle z ty místečka neměla plný plaku. Jo? Mm-hmm. Tak jo. Tak budeme pískovat. To je takhle z toho stříka, takhle voda s pískem. Mm-hmm. Vždycky to zastrčíš, tam zpátky a vytáhneš, jo? Mm-hmm. A zase vedle. Tam zpátky, vytáhneš. Dobrý, ne? Koukejte, jak mám krásně bílý zuby. Teď já vám řeknu důležitou věc. Musíte si takhle přejet jazykem po zubech, aby tam nebyly hrubky a pak poznáte, jestli je máte dobře vyčištěný. A teď já vám to ukážu, jak se správně čistit. Že jeden den si vždycky musíte čistit zuby ráno a večer, dvakrát denně. A proto ráno si to vyčistíte, pokud máte elektronický, tak ale když máte takový obyčejný, tak musíte dělat Tak, zavrtíš, super. Zavrtíš a vytřeš. A všechny zoubky v puse, jo? Zavrtíš a vytřeš. No a večer si potom ještě vyčistíte mezi zubním kartáčem. Kájo, ukážeš to? Ukážu, tak koukej. Takhle se to dělá. Díky, Kájo. A kdy mám přijít? Nemáš zač, mají. A přijďte se za půl roku, jo? Ano. Tak určitě sem přijďte. Ahoj.